mít anebo nemít LPčko, byly dvě úplně rozdílné věci. Jo. Buď to jste byl muzikant, profesionální víceméně, ty amatéři moc neměli těch LPček, anebo ne. A tak jsem to, do toho dal úplně maximální péči. Já jsem se žádnou deskou nenadřel, pak už v životě nikdy tolik jako žízní. Jo. Proto ji mám rád a trošku jsem na ní pozapomněl, protože se taková vrstí překryla. Ale i takový ty story o tom, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce, kdy vlastně pražský výběr začal, jo, tak on začal už v roce 75 a tohle je jeho první produkt.